Dobré ráno, osmáci, já vás zdravím a dostáváme se k takovému gro druhého pololetí v chemii a začneme se zabývat anorganickou chemií, tvorbou vzorců, tvorbou názvů. Dozvíte se spoustu informací o jednotlivých typech sloučenin. K tomu, abychom mohli vytvářet vzorce a názvy, tak k tomu potřebujeme znát teorii, kterou si probereme v online hodinách. A v dnešní hodině se podíváme na takový obecný úvod a podíváme se na dvouprvkové sloučeniny obecně a potom také konkrétně. Když jsme se na začátku chemie bavili, tak jsem vám říkala, že existuje několik vzorců, které byste si měli pamatovat. Například voda, že je H2O. Už z toho vzorce H2O je jasně vidět, že jsou tam dva prvky, jsou tam dva atomy vodíku a jeden atom kyslíku, takže je to dvouprvková sloučenina. Pak jsme se bavili o vzduchu a tam byl oxid uhličitý CO2, zase dvouprvková sloučenina uhlíku a kyslíku. Nebo jsme se také setkali s chloridem sodným NaCl, což je kuchyňská sůl, kterou běžně používáte. V přírodopisu, pokud už jste probírali trávicí soustavu, tak jste se možná bavili o kyselině chlorovodíkové, která se vyskytuje v žaludku se vzorcem HCl a tak dále. Ty dvouprvkové sloučeniny jsou tedy sloučeniny, které jsou složeny ze dvou prvků a my je dělíme na oxidy, sulfidy a halogenidy. Oxidy to jsou sloučeniny, kde je hlavním prvkem kyslík a potom je tam navázaný další prvek. Potom jsou to sulfidy, což jsou sloučeniny síry a dalšího prvku. Typicky je třeba sulfid zinečnatý ZNS a potom jsou to halogenidy, které jsou složené z halogenu, to znamená chlor, fluor, brom a jod a dalšího prvku. Na to názvosloví se podíváme až v dalších hodinách. My se dneska podíváme na oxidy a podíváme se na jejich jednotlivé zástupce. Takže tím prvním zástupcem oxidu je nám dobře známý oxid uhličitý. Oxid uhličitý má vzorec CO2, je obsažený ve vzduchu v tom 1% ostatních plynů, kam mimo jiné patří třeba vzácné plyny, patří tam páry, vlhkost, nečistoty, mikroorganismy a tak dále. V tom vzduchu se ho vyskytuje zhruba 0,3%. Uvolňuje se při dýchání a vzniká při dokonalém spalování paliv, třeba při spalování uhlí nebo zemního plynu a vzniká také při kvašení ovocné šťávy. Oxid uhličitý je bezbarvý, je nehořlavý a málo rozpustný ve vodě a je to plyn, který je těžší než vzduch. A co se týče využití, tak je to chladicí látka v chladicích zařízení. V pevném stavu se potom nazývá suchý led, ze kterým se dají dělat různé pokusy. Obrázek vidíte na tom větším obrázku nahoře. Dále se potom oxid uhličitý používá při výrobě sycených nápojů, třeba při výrobě piva nebo různých limonád. A ten oxid uhličitý vlastně nám vytváří bublinky v tom nápoji. Také se používá na plnění hasicích přístrojů a tak, jak jsme si říkali u kyslíku, že se přepravuje v lahvích s modrým pruhem, u dusíku se zeleným pruhem, tak tady se oxid uhličitý přepravuje v lahvích, které mají označení černým pruhem. Dalším, nebo ještě k tomu oxidu uhličitému je taková zajímavost, protože zvýšené množství tady tohoto plynu způsobuje skleníkový efekt. Možná jste o tady tomto pojmu někdy slyšeli. Ten oxid uhličitý se v podstatě hromadí ve spodní vrstvě atmosféry a zabraňuje úniku tepla.
tím potom dochází k oteplování povrchu Země. A to se samozřejmě děje i v současnosti. Je to veliký globální problém, protože dochází k tání ledovců. Někdy před 2 týdny byla informace na internetu, že se na Antarktidě uvolnil ledovec, který je velký jako New York, takže to tání ledovců opravdu probíhá. Zvyšuje se hladina moře a tím, že vlastně dochází k tání těch ledovců, tak je to třeba kritické pro některé druhy zvířat, jako je například na obrázku medvěd lední, protože to je typ živočicha, který se právě pohybuje po tom ledu a pokud mu toho přirozeného prostředí ubývá, tak lední medvědi budou kriticky ohroženým druhem. Na dalším obrázku máme jenom takové připomenutí, tedy jak to funguje. Takže když máme oxid uhličitý, který v podstatě se zadržuje v té spodní vrstvě atmosféry, tak zabraňuje úniku tepla, dochází tedy k tomu, že se otepluje ta planeta, dochází ke zvyšování hladin moří, mimo jiné dochází samozřejmě i k tomu, že třeba v současnosti ty zimy nejsou takové, jak bývaly třeba za mého dětství, kdy si běžně pamatuju, že bylo minus 15, minus 20 stupňů obvyklých. V současnosti ten trend je kolem 0, minus 5. Letošní zima je teda výjimka, protože ty mrazy byly. Ale to globální oteplování se dá pozorovat třeba i v létě, kdy někdy přes letní dny ty teploty vlastně jsou schopné atakovat i 40 stupňů na slunci, což také dřív nebývalo zvykem. Když se podíváme na dalšího zástupce, tak to je oxid uhelnatý, který má vzorec CO a my jsme se s tím oxidem uhelnatým vlastně setkali v učivu, kdy jsme probírali katalyzátor, to znamená znečišťování ovzduší. Říkala jsem vám, že automobily musí být opatřeny katalyzátorem, který je umístěný ve výfuku a jedovaté plyny oxid uhelnatý se vzorcem CO a oxid dusnatý se značkou NO se dostávají na platinovou destičku, kde se přeměňují na oxid uhličitý a dusík. Tady tento katalyzátor v podstatě funguje jako jakýsi filtr a on vlastně eliminuje únik škodlivin do ovzduší. Nová auta musí splňovat vlastně normu euro, to znamená limit oxidu uhelnatého ve výfukových plynech a pokud nesplňují, tak to auto by nemělo projít technickou kontrolou, na kterou se jezdí co 2 roky. Co se týče zajímavosti o tom oxidu uhelnatém, tak může dojít k otravě. Při otravě v podstatě by se ten postižený člověk měl vynést okamžitě na čerstvý vzduch. Mělo by být provedeno umělé dýchání, po případě masáž srdce a co nejrychleji zavolat záchrannou službu 155, která potom použije účinný dýchací stroj. Dalším z oxidů je oxid siřičitý SO2. Tady tento oxid siřičitý vzniká hořením síry, například při spalování méně kvalitního paliva. Je to plyn, který je bezbarvý, nehořlavý a má takový typický štiplavý zápach, který vlastně pokud se nadechnete, tak dráždí ke kašli. Je to plyn, který je jedovatý, proto tady máme tu lebku s kříženými pařáty. Tady tento oxid siřičitý se používá k výrobě kyseliny sírové, jejíž vzorec byste měli znát H2SO4, potom k výrobě celulózy, dále potom k bělení, například bavlny nebo slámy. A dále jsme si říkali u síry jako prvku takového, že se používá k síření sudů. To síření se provádí z toho důvodu, že v sudech jsou skladována vína, která mohou mít velkou hodnotu. A aby nedošlo ke kvašení toho vína nebo k nějakému zneohodnocení, tak je zapotřebí, aby ten sud byl naprosto dezinfikovaný a k tomu se právě používá třeba právě tady tento oxid siřičitý.
Oxid vápenatý CaO, to je oxid, který se vyrábí tepelným rozkladem vápence v pecích za vysoké teploty, kdy se uhličitan vápenatý CaCO3 rozloží na oxid vápenatý a oxid uhličitý. Je to bílá pevná látka, patří mezi silné žíraviny a proto se spojuje s leptáním sliznice i pokožky. Používá se jako pálené vápno, kdy jeho reakcí s vodou vzniká hašené vápno. Oxid vápenatý je součástí cementu, který se používá třeba na stavbě nebo při výrobě některých kovů, po případě skla. A v zemědělství potom se používá k vápnění, když je překyselená půda. Tady máme rovnice na vlastně výrobu páleného a hašeného vápna. Typová chtít nebudu. Dalším zástupcem je oxid křemičitý SiO2. To je oxid, který se vyskytuje v přírodě jako nerost křemen. O tady tomto nerostu se toho více dozvíte v 9. třídě v přírodopisu, kde si mimo jiné budeme říkat, že je to jeden z nerostů, který je poměrně hodně tvrdý a na stupnici od 1 do 10 zabírá místo 7, takže je poměrně hodně tvrdý. Dále jsme se bavili o jeho barevných odrůdách, to znamená ametyst, citrin, záhněda, růženin, křišťál a tak dále. Jinak byste měli z prvního stupně vědět, že křemen je také součástí například žuly, což je vyvřelá hornina. Dále může být součástí pískovce nebo i písku. Oxid křemičitý je těžko tavitelný a je to pevná látka. Je odolná vůči kyselinám a vodě a používá se například ve stavebnictví nebo k výrobě skla a žáruvzdorných materiálů. Posledním oxidem, kterým bychom se měli zaobírat, tak je oxid hlinitý Al2O3, který zase v 9. třídě poznáte pod názvem korund. Tady tento korund je ještě tvrdší než křemen a zabírá v té mosově stupnici tvrdosti z 10 pozic tu 9. Nejtvrdší je diamant na té 10. Existují i různé odrůdy toho korundu. Je to například smirek, který vy znáte v podobě šmirgl papíru neboli smirkového papíru. Potom je to safír modrý a rubín červený nerost, které, jak vidíte na obrázku, se používají na výrobu různých dekorativních předmětů, krásných šperků a tak dále. A tady tento oxid hlinitý je také součástí bauxitu, což je v podstatě hornina pro výrobu hliníku. Tady tento rubín a safír, jak jsme si říkali, tak se používají ke zhotovení šperků. Toto by byla teorie. Jak jsem vám říkala již na začátku, tak já na té teorii moc nelpím, protože je to něco, co si můžete kdykoliv dohledat na internetu. Ale nemůžeme to přejet jenom tak, budeme se tomu samozřejmě věnovat i v úkolech. A v příští hodině si připravte sešity, připravte si propisky a my se podíváme na to, jakým způsobem se vůbec vytvářejí vzorce, co je zapotřebí k tomu, abyste ty vzorce vlastně mohli sestavit. A když pochopíte tady tuto první kapitolu o tom, jak se tvoří ty vzorce, tak si troufám říct, že už potom budete chápat všechno. Říkám to dětskám každý rok, je zapotřebí, abyste neprospali ten začátek, protože tady toto názvosloví se dělá až do konce školního roku 2021 a v dalším školním roku, to znamená 2021 až 2022, vy budete opakovat celé září a kousek října tady toto učivo, plus ho využijete ještě i v deváťáckém učivu, jak v přírodopise, tak v chemii. Takže vás prosím o to, abyste se snažili. Pokud něčemu nebudete rozumět, tak okamžitě hlaste, pište, doučujeme, ať to všechno zvládnete, protože jak se ztratíte na začátku,
tak v polovině a na konci už se určitě nechytíte. Děkuju vám za pozornost, přeju vám hodně sil do celé tady této velké kapitoly anorganického názvosloví a věřím, že to společně zvládneme. Mějte se pěkně, užívejte si a nashledanou.